lidi, vítám o Pokémon Go. Já mám pořád ten hru, chtěl jsem natáčet, ale nevím, jak to máte rád. Pokémon Go, nebo Pokémony Minecraft, Rostar, Fortnite, nebo Roblox, nebo Bumblechee, nebo co asi. Bumblechee! Ne, to je Pokémon Go! Já! Ale chtěl jsem pořád natáčet, ale nevím, to jsem chtěl natáčet, ale teďka natáčím. Šovansko, Pokémon Go, Pokémon Go. Všechny. Ano, tak si tady neudělal. No, teď se to načítá, vidíš, Vansko, nahoře? Tak, já pozor na kratku. Je to taky. Ne, asi ne. Ty. Wow, tohle nemám. Co to je? Co to je? Kolik mám pokébal? No, trošku, tak jsem hej. Co to je? Nevím, co to je, já nevím, co je. Já jsem dlouho nehrál Pokémon. Chytil jsem? Já. A co ty, já nevím, to je dobrý. Tak. Hejbe. Hejbe. Hej, to. Tak počkej, já vím, to tebe nebude líbit. Hopí. Tak, to ti nebude líbit, kámo. Ha. No. Tak? Já jsem měl pravdu, tohle jsem neměl. To je Pokémon. Šnek. To je šnek. No, vypadá to šnek, ale jdeme. Tady. Ukáž? To je maminka. Vypadá to trošku dobrý, ale proč ne? Nechám si ho. Ej, kam jdu? Wow. Hej, beru si asi netopíraný ten, ale tohle... Teď nemám to. Nevím, ale bude to asi češ. Haha, tohle bude asi češ. Jakou ho mám trefit? Tak, jdeme. Ne, není to daleko. Teď! Mám ho! On byl asi hodně daleko, krusina. A chytili jsme ho? Jo! Yeah. Chytili jsme ho, Vanesko! Jo, ukáž, nemám? Tohle taky nemám. Ježiš, Vanesko, on se skáká. A co dělá Smoky? Okej, okay, ale neotvírá pusu, tak ukáž. Nejprve to trošku dobrý, ale nechám si ho. Co je tohle? Haló? Oh, to je cute! Chyťte lidi, Wow, to je dobrý Pokémon, ale ty, tak. Ale není dobrý, ale chytnu ho. Mám tě. Ty lidi asi mě neslyšíte, proto... Ne! No, dobrý, neutekl. Tohle je cute. Chytím ho. Kámo, prosím, please. Hej, já tě nesnáším. Počkej, jak seš, tohle tě nebude líbit. Máš to za to. Tak co, Majsko, co, dosedeme ho? Uvidíme. Jo, máme ho. A dáš papelní? Ne. Prosím. Uvidíme. Tak, ukáž, jaký je dobrý. Tohle asi možná mám, ale nevěděl jsem, to mám, ale proč ne? What the fuck? To je obludačný. Zatočím. Wow, co jsem něco dostal? Něco dobrého. No, papáni. No. Au, Vansko. Hezké. To je nějak velké, nebo jak. Já se nějak nehybe jako... Ulít, haha. Yes. Yeah. Au, Vanesko! Máme ho, Vanesko, dvej! Máme hý! O, to nemám? Já jsem myslel, to mám, ale ne. Takže vidíte tam koníka dole. Je tak dobrý. To asi vidíš, je ve vodě. Hej, proč jeden hvězdy? Je. Jdeme na to, ty. Co hledáš? To, to je. Vypadá to kousek, ukáž. Kde já jsem? Tady. Tady seš, ty nomo. A tady seš. R. Tady R. No, vidíme nahoře. A tady seš, ty jeden bočáku. Seš připravený na bojování? No, lidi trošku neumím, ale nějaký jo. Seš připravený na bojování? Nebo tě tebe zabiju, nebo jako vůbec? Na
bojování. Jo, jdeme nabojovat. Petlut. No, tady mám dobrý pokémony, to já víte. Umí? Prostě. Oh, to jsem nikdy neviděl ukazovat štíty na hře. Ale jdu naklikat. Klikám. Je nějak něco jako je silnej. Ty buko, kámo, je nějak silnej. Něco jako je silnej. O, kurňa, já nesmím umřít. Ha, já se mám malej štít. Tak načítej krusy dál. Yes. A střílíme, tam budu. Yes. Čtej, co dělá. Aha, jo, to dělá plesky. Jo, no, mám krejt, ale pohodě. Hej, on je na svou chytrej, ne. Já ho nesnáším. Jdu si takového dobrého věc. No, to jsem asi neměl si, proto tohle jsem ještě nebojoval. Tak, jdeme na to. Žádný štít, kámo. Wow, to je dobrý, tohle asi bude dobrý. Excellent, let's go. Ty čudný jeden. Tak rychle zabít. Jej. No. No kurde, co to je na Pokémona, to jsem neviděl, ty. Hej ty voko, on bude asi silnej. Stílim, dělám na to, kámo, dělám to na to. No je za jako je silnej, krusina. Teď musím ho zabít. Aha, jo. Ne! Great, prosím, great. Tak, nemáš štít. Ale zabiju, já nikdy nezabiju. Počkej, pohodě. Tak leskou ještě dál. Ne. Dobře, mám great. Zabij! Nezabně! Jo, dobrý, mám jeden štít. Ty ne, kámo, ty umřeš. Tak co? Jo, jdeme na to! Ty čuje jeden háje! Ale kámo, já nevím, to já vyhraju. Lidi, já nevím, to vyhraju, ale mám problém. Já? Nevyhraju, Filipe, Slanecko, rychle, dobrý, ale není, já nevím, to dokážu, já nevím, rychle, já to ně rychle nezabije, lidi, musím ho, ne, Slanecko, nepočkej, dobrý, ukáž, nestihnu to, lidi, já to nestihnu, ach jo, Slanecko, nelos na mě, už jsem prohrál. Jo, ty jsi takový blb dement. Ok, matlu. No jo, thank you, Filipe. Hej ty! Máme konečně. Ne, ještě jdeme dál. Ne, ty si děláš srandu. Dobře, jdeme pryč, ty čuně. Tak, dobře. O, to tady ukazuje. A, králík! Vidíš, Manesko? Je takový ratomilý. No je. Andrea. Viděla králík. Ne, já už Manesko mám tohle Pokémona, ale vemu si. Je to bude dobrý. Manesko! Ne, moje zadek, Manesko, nejde! Au, no, říkal jsem lidi, tohle mám. Dobrý. Hej, ty! Manesko, ty! Já tě nesnaším. Manesko! Jo, tady dokončeno. Hej, jo, tak. Ukáž. Manesko! Ty jsi spadl! Proč, Manesko? A počkej, co? OK. Pozor! No. Já jsem ani dlouho nehrál. Co mi dělala, já jsem blezala tak. No, dobrý. Manesko, ticho, já teď já natáčím. Hej, ty! Manesko! Dnešně! Prosím! Oskajm Pavrš Sheep. Jej, já lidi vím, kde to je, vidíte tam někde, no to je, no. Tam, to já jsem tam kousek. Je mu tady ukazený paneláku, nebo co. Hej, ty Vasko, to budeš nesvolnit, to ty jeden. Ne. No, yes. Jo. Ano tak. Vasko, můj zadek. Proč někdo letí na můj zadek, Vasko? Hej, tu. Nepřeháňuj, Vasko, já říkám. Jo, tě mám tě tebe zabít hned. O, to je? To jsem neměl. Lidi, to jsem neměl nějak. Anesko, ty mě lotíš jako úplnej. Já co
tady. No, jako fakt děkuji vám. Hej! Ty plačíš! Já jsem taky tohle. To taky. Jsi hrát, ale ty ještě neumíš s jíma. Duše lidi, tohle je dobrá. Promiň, ale ne. Sorry, jako, ale ne. Dobře. Čili, Marska, jdeme, pojďme, až kdyby kouky na tohle. Můžu hrát. Okej. Okay. Je takový dobrý lidi, kdyby se. To je jako krab? Jako krab, rejv! Ty krab, rejv! No, já se podívám. Podívej. Je dobrý. No, ukáž. No, to je drak moje. Tady, můžu se zatočit? Ha, děkuji, kámo. Thank you so much. Thank you so much. To je můj. To není tvůj. Já vím, ticho, či ty, co je tohle? Už nevmedí. Tak. Už je, to vím, kde to je. Už on nevmedí. On nevmedí. No, jo, dobrý. Šbitově. Ze Šumbersku. Demenci, wow. Ty, co je tady? On jo, tohle jsem nějak neviděl. Dům z roku, aha. Velmi tipný, kámo, jako fakt děkuji. Hej. Hej. O, já to znám, to, tam jsem byl ještě, co jsem byl malý lidi. Hej, co je tohle? Hej, to je jako stejně jako tam. Hej. O. Je, to vím. Dobrý. Ukáž? Je, to vím, zase. Takže lidi, ale není žádný Pokémon. A co boj? Nic. Panesko! O, tady mě jsou ukotve? Co tady ukotve? O, tady něco dostanu a nějaký Pokémon. Ne. Ty fogo! O, mám tam nějaký lidi hry, nějaká klučina. Je to, no já vím lidi, to je na sval posunete a na sval tam zastavíte, jak mám hry tam klučina. Ty voko, já to vás nesnáším dneska. No, ukáž. Panesko, co hází? Petlit? Ukáž. Je to vyhraju, tak. Je to, hej, něco seká. Je. Budeš prosím ticho, Manesko? Tak. Nebe, napetlit. Hop. Hej, hej. Yes. Manesko, budeš ticho, prosím? A, čau, ženo jeden. Jsem tady nějaký Pikachu. Manesko, co děláš? Proč jsou na zemi? Že? Musím, Manesko, jdeme koukat. Manesko, nenešej draka chudáka na zem. Manesko, změní na tohle draka. Tak, tenhle asi bude dobrý. A či nenabíjí se tam rychle nějaký tenhle týpek? No, já jsem měl pravdu, ale skoro jsem tam měl. A tak draka. Nejdu ale. No, třeba takhle, Mansko. Stílím, ale to je drak. Vím, kámo, to mě dáš na to štít. Vím, kámo, to dáš štít. Vím, je to dáš štít. Ne, nedal, haha. Dobře, je to. Chtěl, tak chtěl. Dobrý, klikám. Haaaaaa, čuně jeden. To je čuně. Ha, to on si dal štít, on nechtěl, ale... Hej, není silný nějak. Dám tohle. Ha, on taky kliká tak jako já. Wow, je dobrý, ale dostanu tam, ne. Jo, to jsem nevěděl tady. Tak číkám lidi, už jsem na to nehrál dlouho. Tak ukáž. On si dává štít, krusinál, on si ty krusinál dává štít a já právě kvůli prohraju ty čuně jeden. Takže mám jenom jeden Pokémona, ale nevím, to zvládnu. Ne, to asi nezvládnu lidi. Já to vím moc dobře, to nezvládnu. Má trošku život, ale lidi, já nevím, to dokážu, já to nechápu, já nevím. Je to dal dva štít, já jsem měl jeden.
Tak, my to dokážeme. Tak. Co máš na Pokémona, kámo? Já si možná prohraju. Oh, rychle, rychle, zabít, rychle, rychle. Jo, rychle, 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 musím dostat, excellent. Nedostal jsem. Jo, excellent, ukáž. Jo, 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 zabít, rychle, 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 rychle. Ne, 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 jo. No běž. Yes, yes. Victory. Úroveň dokončila. Ha, thank you so much. You win. Yes. Kolet. Od. Jak ji mám vymazat? Panesko! Já jsem říkal legraci! Chápeš? Co si nedělá, Panesko? Shopping. Tak. Zdarma. To je kočičko jeden. Zadarmo. Ty mě zlobíš! Ne, já se nezlobím. Čtej. What? What? O, nějaký Pokémon? O, čtej. O, čtej, to není to von, který jsme potkali, no co? O, ale je cute. Oni jsou dva cutie. No, jsou úplně cutie. Hej, vidíte lidi na očička, to jsou takový mustomný věc. Ne. Tak počkej. Novej Pokémon je tu. Je jak je dobrý? Ale nechám si ho. Počkej, Lorisko. Ale Vanesko, to jsou moje pišáci, ne tvoje. Lesko, je to si moje, pryč, já si ti pak, je to pojedu, pryč, tak ti pak potom dám na zadek. Ty vůbec. No, tak se bojíš jako mi minulý den. Tak jdeme na to. Ale lidi asi nechtím a ho, no, já jsem řekl, teď! Bum! Buď tam, buď tam, buď tam vězení, budeš tam mrtvý jako červ, nebo tak nějak, ha. Yes! Kača! No, ukáž, je, no, není prav silný, ale ukáž. Ne, ne, tohle nemyslím. Ne, ty, hej, to je jedno lidi, pak se podívám. Že, OK, ukáž. Je tady, ha, začnu jako. Tak, Pokédex. Ukáž, už mám jako hodně Pokémon. Ukáž, ale tohle mi to líbí. Tohle lidi mi líbí. Ale nic se stane na dalších. Jo, jo, už to vidím, co jsem potkal, no jo. Ale lidi, vidíte, co mám? Tada! Mám tohle krásnou rybu. A kde je ten velký? Jo, lidi, víte, co je na moje roztomilý pavouček? Anesko, pojď sem, pavouk. Víte? Vidí pavouček. Ty je to kluk nebo holka, nevím. No kluk. No bude to vlastně pravda asi kluk. Ty co je tohle? Ježi, už jsem si nepamatoval, co jsem chytil. Ale vy. To si vzpomínám lidi, to jsem chytil. Já se podívám. Co hledáš? No já se podívám. Velidiba, ty mám spolu. Ty delfin. No ale je to veli, ale je krásná obrovská, je tlustá. No a má tlustý břicho. A je malice. No. Ne, ty. Ty vlko, lidi, tady. Ne, ale skoro to nevíš můj mobil. Hape, už se něco na mě trfil. A unesl jsem si lidi píchl teďka. Proč mě to tak seká? No, to mě to seká, krušina. Ne, teď to je. Ne, a... Pokémon. Ale nic. Bože. Tady to je. Ne, fotit nechci.
No. Čau, Anesko. Anesko, čau. Čau. Viděl jsi Anesko na mě? A já. No, vidím tě tebe. Tak má. No. Ale. Ne, už stačí, dali jsme pryč. Tak, ukáž. Tak. Pryč hvězda. Jak seš, kámo? Zučí, mě mobil, zučí, co tam, co je to na Pokémona? Nemyslím Brawlera, Pokémon. Halo? Hej, what the fuck, co to je? Zase mi to nemohl, tohle jsem nějak nevychytil, ale dám great ball. Jo, dobrý, to. Ze zelenou louku, šel za ním, vyslíbec. No, krásně zpíváš, tak. Chytil jsem ho, jíííí, Lesko. Chytil jsem. Ukáž. To já už tohle mám, já to nevěděl. Lesko krásně zpívá, odčítej. Yes. No, vím, prší, jen se leje, kam koničky pojedeme. A nevím, co dál. Ne, už nevím, co dál, Lesko. Žem lidi. Chodím, tady tam ukazuje, tady mě tam otrava nějaká. Vánesko, to se dělá? Au. To se nebouchá. Ne... Au, ty mě to bolí. Ta proč tě, Vánesko, boucháš? To se nedělá. Myslíš, že se nám dá, Vánesko, bouchat nikoho? Watch day? To asi nepamatuju, jako. Dej, to záhnu tam daleko. Yes. To je ve městě. No, já tohle znám, čili. Wow, co tam vidím? Tady to. OK. Takže lidi, trošku lag. No, to znám. Tohle je špitov. Kdo má svého psa? Tady to je. Play. Fuck. Já jsem pejsku. Oh, tady seš. Už lidi, já mám pyžamo jako. Tak, pejsku. Uj, ještě jsem to neviděl. Čau, pejsku. Já jsem taky. Halo. Tady pejsek. Lozi na nohu. Čím do bajsa. Takže. Dáme nekrmit. Počívám, že mě to trošku laglo. Jaký? No banán. No, nevím asi. Tohle to, Vansko. Počkej, Vansko. Papej, yeah. Ještě. Uj, tady máš kámo. Ten nahoře, vidíš, Vansko nahoře ukazaný? Mhm. Hop. Foceno. Foceno. A, co ty? Tak, to má podívat na fotku. No. Ty. Hej, lidi, vidíte? Pohladím ho. Já se taky pohladím. Ne, to neumíš. Další. Ne, fotka. No tak nic, jdeme pryč. Hej, tady. Já se to pohladím. What? Kde se to bralo? Nádhera. Takže. O, co? A, se mnou je pejsek. Čauky. O, srdíčko, thank you so much. Jo, nikdy jsem nechodil, tak víte, je koronavirus. No, dobře. A, nesou ukazení. Čip, házenom, co? Nemo, co asi?
Pavoutin. Promiň, ne. O, oh, thank you, jak to mohlo přišet? Mám hotovo? A co tady ukazuje? Já vím, co tady ukazuje. A věc. A zase to seká lidi. Ne, čtej. To je no lidi. A ukáž. Co je tohleto? Oh. Yeah. What the hell? Oh my gosh! Kde je můj pejsek? A já čauky ňauky. Juuu, a jsem tady takový cute. Víte, Mansko? Jsi se napsal. Manžiš pejse? Asi bej, Mansko! Vidíš pejsek? Já rozbalím pipino. Než, nežíkej pipina, to se nedělá ty jeden pipino. Chápeš? To se nežíká. Honecko, co děláš moje plišáci? Já nebalím. A proč? Tak nebalím, jak je zima. No co je to na zima jako? Tak to na něm zima. No, tak je to ptáš, tak dobrá. Oni jsou rozbalení. A je ovence. Or? Tam je divr? Anetka, budeš prosím, budeš ticho. Od tady je. Oh, hello, mám milé. Takže lidi, já mám použít. Půl jasno. Super. Čtem. Potřebuju. Tak. Hledání Pokémony bude za chvíli tady. Pokémony! Já musíš koupit první. No, takže lidi už mám. No, teď mám tady ukázání 8%. Ne, tady čty. Vidíte nahoře? 8%. Nebo to je jedno. Teď dám pryč. Oh, králíček! Lidi, nemůžu hejbat. Ty máš dva. Lidi, help. Ty máš píska a králíček. No. Ještě králíček. Hello, Bunny. What's your name? My name is Bunny. Ha, ha, ha. Chytil jsem ho? Ty je bavý. No. Počkáme, já se tady přijde. O, oh, máme ho. Taukáš. Je dobrý. Haló? Kde je? Co tady děláš? Masko, prosím, budeš ticho. Vy kámoše? Oh. Thank you. Open. Tak, co jsem lidi dostal? Oh! Dobrý. Dobře, to je nic. Děkuji, kámo, já tě moc mám rád. Tak, děkuji na dárek. Co mám tady? O, díky. Tady. Aha. Tak nic. Mám hodně věcí. O, co tady máme? To je pro lidi, co tohle mám. Nějak tak. Já jsem lidi ani nedostal pokebaly. A proto akurát si plíčáci jsou na zemi. A co? Ale nebudou na zemi. Na zemi jsou, na zemi je špinavá. Kubrys je špinavý, ale já vím to vidět jako je čistý, ale je špinavá. Ne, Vanecko, to spadne. To není pazen. Já jsem takový vů. Neteče voda. Ale Vanesko, to je moje plišák. Je to tvoje? Není to tvoje plišák, chápeš?
Ale to... Vanesko, to nepomůže. Ty bogo. Ale tohle Pokémona, vykaž, to trvá. A Petr, ne, to jen taky trvá. Chceli nějakýho? Nebo to vezmu, krvna. No, ukáž, já byl si ultra Pokéball. Já tohle čuně nesnáším. Mám tě, ty jeden. Sedu mám. Kámo! To není fér! Je tohle. Hopi, up. Mám tě, ale nechytil jsem lidi, já jsem nechytil. Prosím, please. Hej lidi, já beru ultra pokébaly a on a... Wow! Ha, yes! Super lidi! Na Sašiho? Jsi na vše? No, není dobrý, ale nechám ho. Jo, to je cute. Okay. Aha, takhle jo. Ale počkáme, a to stane. Tak, let's go. Já jsem takový. Nice. Vanesko, to ty čídla nejsou ručník, to jsou její čídla. Je to si hrát, tak běž do pokoje. Ne, ale plišáci tady necháš, to jsou moje plišáci. Anesko, tak ti tebe nekoupím čokoládu. Oh, thank you. Vanesko. Ja, Vanesko, já to budu u táty, tak já teď vezu bonbon, ano? Jasně? Jo. A ty bys mi zelený. Já nechci, já si koupím popcorn. Tak běž. Ne, Ondra je otravná, chápeš? No že promiň lidi, já vážně nevím, co mám dělat svou Vaneskou. Oh, tak kde jde táta? Nevím. Více lidi, uvidíte, kolik natáčíme? Ne, počkej, zastaví. Tak. Prosím. Yes! Mám tě, ty ňoumo. Aha, to jsem mám. To jsem myslel, to ne. Nechám si ho. Za jeden hvězdy je super. Oh, what the f? Lidi, já si tohle asi nemám, ale co to je jako? Ne, lidi, já mám dvě pokebaly. Děláš si srandu? Hej, všechny to jsem chytil. Všechny mi to jsem chytil. Yes. Mám tě, ty ňoumo, jeden. Tohle tohle máme, já nemůžu ho zapamatovat blbou hlavou. O, ní, tak je super. Když to je houba, to už mám. Nějaká houba Pokémon. To je jaká houba Pokéball. O, zatočit, prosím, pokebaly. Yeah. Ukáž, dvě pokebaly, jako fakt děkuji, ty čuně. Tak, ukáž. Hej, to je rychle. Thank you so much. Díky. To je 22 listopad, haha, já jsem neviděl. Tak, jdeme na to. Ty dobrější pokémony. Víte lidi, kolik mám procent? Mám skoro 5%. Tak co, pejsku? Jsi na mě časnej? Haló? Jo, dík. A někoho na kameru. Ne. Takže lidi, já to budu mít 3%, tak znamená, co rozloučíme. A stejně lidi, natáčím dlouho. Oh, what the? Čili už tohle nemám nějak? Mě zda jako tohle mám. Teď. Hej, co jsem myslel, to zkazí jedenkrát. A dokážu jedenkrát. Hovoríte lidi, 3%, 4%, ha, ha, ha. Yes!
Katja. Thank you. Mhm, ukáž. To je jedno, lidi. Já to je špatný. Haló, je tady nějaký pokeball? A nebože, to dělá divný zvuk. Hej, co tady dáš, všechno svítí? Ukazní kohled. To. Tak děkuji. OK, to je to. Ježíš, tohle mám. Hej, myslel jsem, to jsem nechytil. Já jsem myslel, to jsem nechytil. Ale jsem rád, to jsem chytil. Thank you. Katja, I with my... Hey, my... my oh, wow. It's really good. Yeah. Oh, my God. Where is he? What are you going? Am I? Am I before? To se spadlo, to jsem řekl. Pane bože, tohle ne, to, já nevím, tohle už mám, já nevím, lidé, tohle je dobrý Pokémon, možná. Tohle asi bude epic, bude to asi epic Pokémon. Chytil jsem ho. Aha, tak tohle mám, já jsem nevěděl. Nemyslím hvězdu, ale je to vidím boušku, tak to bude asi dobrý. Ale, líbí mi to. Oh, thank you, yes! Oh, děkuji. Jo, to jsem chtěl požát. Kde to je? Okay. No, že zučí, tady se zučí. Čtej, tady nějaký ukazní dokončeno. Počkej! Lopecovat jsem ztratil na moto. Počkej, co tady ukazuje? Tady je magnetický a tady je nějaká zelenina, co je to? Já lidi to nevím, co se mám. Tohle to. Ne. Já jsem takový velký hňup. Jako fakt děkuji nám. Penízek. Ne, mor, ne. Ne, tohle zeleninku mám. Ale robota tohle to. Jo. Počkej, jak se jmenuje tenhle to? Lidi, on se na všechno smizí jako čuně. Tak. Jde ukázání dokončenou, ukáž, jdu pomalu. Čeně nemám pokebaly, krusinál. Nic. Ale tak to tam, proč tam... Ty. Haha, to je jako fakt divný, tipný. Tady není. Tady taky ne. Tady není. Ať procent. Tak, znamená se rozloučit. Počkejte. Takže pokud vás to líbilo, mám... Tak, klikněte možná like nebo dvě, já nevím. Já jsem natáčel dlouho, tak prosím like. Tak zatím, čau.